Nejprve osnova přednášky. Tak začneme o místě laboratoří v našem zdravotnictví. Pak si neodpustím zmínit se o takzvaných alternativních metodách, které bohužel neustále ohrožují zdraví našich osob. Odběr krve, protože tu krev musí nejdřív odebrat a pak se musí nějak dostat do laboratoře, čili transport krve. Pak si stručně ukážeme, jak vypadá laboratoř. Pak si, a tomu budu věnovat největší část přednášky, ukážeme příklady využití laboratorních vyšetření v praxi, u kterých chorob jsou nezbytné tyto testy. A pak bude následovat závěr. Laboratorní obory, ať už je klinická biochemie, hematologie, imunologie, mikrobiologie, jich celá řada, pracují a vlastně vytvářejí výsledky pro klinické kolegy, pro internu, chirurgii, pediatrii a tak dále. Činnost laboratoří není vidět, ale je zcela nezbytná. Odhaduje se, že laboratoře poskytují o nemocném až 70% informací, ale přitom spotřebují jenom asi 2% nákladů na zdravotní péči, čili je to činnost velice efektivní. Hlavním materiálem, který se v laboratořích vyšetřuje, je krev a její složky. Už jste slyšeli, krevní plazma, krevní sérum. Pak vyšetřujeme moč, mozkomíšní mok a další tělesné tekutiny, eventuálně i tkáně. Než začneme, tak si neodpustím to varování před podvodníky a ukážu příklad. Tohle to jsou webové stránky té jedné společnosti, jejíž sídlo je v Plzni. A ona nabízí vyšetření pacienta, aniž se musí odebrat krev. V podstatě by to měla být konkurence laboratoří. Všechno to, co laboratoře udělají z krve, oni udělají bez odběru krve. Ten přístroj má nějaký název podle objevitelů, podle toho, kdo to konstruoval. A podívejte se, co všecko říkají, že se dá vyšetřit. To je v podstatě seznam skoro všech hlavních nemocí a to všecko oni udělají bez odběru krve. Takhle pracuje ten přístroj, údajně je tady velice složitými a mnohdy i odbornými termíny popsán princip toho vyšetření. To je typické pro tyhle podvodníky, ano? Odborník, když to vidí, tak vidí na první pohled, že to je hloupost, ale like tomu věří, protože to je krásně odborně napsáno, ano? Oni, je to samozřejmě zaštítěno nějakým patentem nebo profesorem z Harvardu nebo z Oxfordu a tahle ta vyšetření tedy se nabízejí. Zajímavé je, že ten pacient přijde, vůbec se nemusí ani svlékat, přiloží se mu 5 sond, které údajně snímají teplotu a výsledkem je, že za 6 minut máte 117 parametrů, všechna možná laboratorní vyšetření, včetně krevního obrazu, glukózy, sodíku v krvi, hormonů, vyšetřuje to EKG, vyšetřuje to velikost mozkových komor a já nevím, co všecko, samozřejmě tepelná čidla toto zjistit nemůžou. Cena tady máte řádově v tisících. Já jsem byl požádán už v roce 2011 krajským úřadem v Plzni, abych zhodnotil ten přístroj. Já jsem napsal, že samozřejmě je to podvod. Dokonce jsem tam uvedl, že tam psali, že to lékařka tam hodnotí, takže vědomě uvádí vyšetřované v omyl. Tak bylo v roce 2011, dneska máme o 10 let později, do dneška na to krajský úřad nereagoval. Dokonce kolegové 2 roky poté srovnali, měli figuranty, kterým nabrali krev a poslali je na vyšetření tímto zázračným přístrojem a samozřejmě ten zázračný přístroj nepoznal pacienta s těžkou cukrovkou, nepoznal pacienta se selháním ledvin a těžkou chudokrevností a ani nepoznal pacienta s leukémií. Takže to je velice závažné, to může těžce poškodit zdraví pacientů. A jak na to centrum reagovalo? Přístroj přejmenovali pro jistotu, nazvali ho automatický neinvazivní expresní screeningový analyzátor, pokračovali dál, nabízejí slevy, vánoční poukazy a tak dále.
to QMI centrum dnes už nefunguje. A když se kouknete na webové stránky, tak najdete, že po republice je několik center, které pořád toto ještě nabízejí a lidi v 21. století tomu věří, ano? Takže to je bohužel velice smutné. Další alternativní metody zmíněné na tomto slajdu. Tak speciálními kmity, kterými se působí na mezimozek, se dokonce dá údajně léčit a vyléčit diabetes. V kapce krve, v mikroskopu se pozná, jestli máme v sobě hodně těžkých kovů nebo nemáme. Lidi pijou chlorečnán, koloidní stříbro, kolostrum, kde samozřejmě jsou protilátky, ale proti nemocím kravským a nelidským. Jo. Ze stopových prvků ve vlasech určí třeba poruchu rovnováhy mezi kyselinami a zásadami v krvi. Přitom se neví, jak dlouho ten vlas rostl, jestli odebrali kus vlasu, který je ze včerejška nebo před rokem narostl. Další jsou dokonce přístroje, které nejenom rozpoznají speciálním zářením, které mikroby máme v krvi, ale dokonce to vyléčí všecko. Takže varuji před těmito. Typické je, že tam jsou od hodně odborných termínů, zaštiťují se odborníky z různých univerzit, ale nikdy ho nenajdete, že by tam pracoval. Je tam plno děkovných dopisů a dokonce se samozřejmě nabízejí různé doplňky stravy za velký peníz, aby ta choroba, kterou vám diagnostikujou, se vyléčila. Tak, ale teď se vrátíme zpátky ke skutečnému vyšetření krve, tak jak se dělá. Tak nejdřív ještě, než jde člověk na odběr, tak musí být nalačno. To je velmi důležité. Když mu řeknete, že bude nalačno, někdy musí mít i speciální dietu, i léky mohou ovlivnit vyšetření, tak ten člověk se většinou ani nenapije. Takže je třeba mu ráno říct, aby se napil půl litru hořkého čaje nebo vody, aby neměl krev zahuštěnou. Samozřejmě u akutních vyšetření, kdy člověk je po jídle, po těžké fyzické práci a teď se musí vyšetřit krev, tak je třeba s tím počítat, s tím ovlivněním těch vyšetření a musíme to znát. Teď tedy ten vlastní odběr krve. Určitě řada z vás už ho zažila. Dnes se většinou užívají takovéhle zkumavky, kde je vákuum a to vákuum nasaje přesný objem krve. Podle té barvy víčka poznáme, jestli tam je protisrážlivý prostředek a jaký nebo není. To je to víčko. Tady nahoře je taková gumová membrána, kterou ta odběrová jehla ji propíchne a nasaje to vákuum, nasaje krev. A tady je ryska, kam by měla hladina krve dosáhnout a konečně tady vidíme gel, který po odstředění krve krásně oddělí krvinky od tekuté části krve, krevního séra nebo plazmy. Takhle vypadá ta vlastní odběrová souprava. Je to takové pouzdro, které připomíná i dnešní stříkačku. Tohle je vlastní jehla, která se píchá do žíly pacienta. Tady vzadu, tam je taky jehla na té druhé straně, ale je překryta takovým gumovým krytem, který, když se skončí s odběrem, tak překryje tu jehlu a neodkapne ani jedna kapka krve a nemůže potřísnit pacienta ani ten personál, který odběr provádí. A ta zkumavka se zasouvá do toho pouzdra a je propichnutá tou menší jehlou. Ta zkumavka schrne vlastně ten gumový kryt. Po odstředění krve odebrané vidíme, jak ten separační gel oddělil krásně tu tekutou část krve nahoře, krevní sérum, od krvinek, které jsou dole. Vlastní odběr krve jsme natočili na videu a můžete si ho poslechnout, trvá to asi 10 minut a najdete si laboratorní-testy.cz. A tam takhle vypadá ta úvodní stránka a tam máme video s odběrem krve, doporučuji se na něj podívat. Pak se musí nějak označit ta zkumavka. Dřív, a mnohde se to ještě dělá, se tisknou štítky s čárovým kódem a ty se lepí na zkumavku, někdy dokonce dva ty štítky tam jsou nalepeny a pak tedy se ta zkumavka
pošle do laboratoře. Dnes máme možnost odběrové zkumavky, kde je speciální čárový kód, který má celou řadu písmen a čísel vlastně, takže je unikátní a nemusí se na to vůbec nic lepit. Akorát se odebere krev do zkumavky, naskenuje se ten čárový kód na těch zkumavkách, zároveň se naskenuje čárový kód na náramku pacienta, spáruje se to a už se to pošle do laboratoře, tam to načtou a už to může fungovat bez jakéhokoliv papíru, se to dostane do laboratoře. Dnes se ani nevyplňují žádanky ve velké většině případů, ale na monitoru vlastně vidí ta sestra zdravotní žádanku, zaklikne si, která vyšetření chce udělat, objeví se jí tady, jaké zkumavky a jaký minimální objem k tomu potřebuje a může odebírat krev. Pak je třeba krev do té laboratoře dostat. Ve velkých nemocnicích funguje transport krve pomocí potrubní pošty, protože musíme ten transport zajistit co nejrychleji, přitom šetrně a nevhodné, aby to nesl sanitář nebo dokonce zdravotní sestra, protože ti se musí starat o pacienta. Potrubní pošta je vlastně systém rour, kterými se pohybují kapsle se vzorky, rychlost je 2 až 6 metrů za sekundu a pohání to stlačený vzduch, vyráběný kompresory někde ve strojovně. Ve fakultní nemocnici v Plzni na Lochotí máme 80 stanic potrubní pošty a je to propojeno 4 kilometry potrubí, nejdelší dráha, která má 712 metrů, tak tu urazí ten vzorek za několik minut. Průměrný počet kapslí, které se dopravují denně, je více než 1300 za den. Takhle vypadá ta kapsle, vidíte vlevo, tam jsou ty zkumavky se vzorky krve nebo moči, vpravo tam je vak s transfuzí. Tady to je zakončení v laboratoři, do toho koše padají ty kapsle s vzorky, tady vidíme strojovnu vlevo dole, to jsou ty kompresory a pak ten systém rour. V laboratoři, to je pohled do takové rutinní velké laboratoře v naší fakultní nemocnici, tak vidíte, že je, dnes už nejsou laboratoře malé místnosti, ale ten hlavní laboratoř je veliký sál a ty přístroje tam fungují v podstatě automaticky. Tohle to je pohled do ohromné laboratoře, která dělá přes 4 miliony vyšetření denně, to není u nás, to je v Latinské Americe, takže vidíme, že i v údajně rozvojových zemích ta technika v medicíně jde velice rychle dopředu. Laboratorní nález pak, když přijde, tak kromě výsledku má zhodnocení pomocí takových těch hvězdiček, které, když jsou uprostřed, tak to znamená normální výsledek, doleva snížená hodnota, doprava zvýšená. Je to sice na první pohled dobře vidět, na druhé straně to svádí k tomu, že lékař neprohlídne ta čísla a dívá se jenom na ty hvězdičky, tak to by bylo taky špatné. Tak to bylo jenom stručně, co se děje, než se dostane vzorek do laboratoře a jak vypadá takový pohled do laboratoře. Ale teď si řekneme příklady chorob, kdy laboratorní vyšetření je zcela nezbytné. Pohovoříme o screeningu závažných onemocnění, pak si řekneme něco o diagnostice a kontrole léčby diabetu, to bez laboratorního vyšetření prakticky diabetika nepoznáme ani nemůžeme léčit. Pak si řekneme něco o komplikacích aterosklerózy, protože polovina lidí umírá na srdečně cévní onemocnění a ateroskleróza je podkladem většiny z nich. Diagnostika infarktu myokardu. Infarkt myokardu je závažná komplikace aterosklerózy. Pak si řekneme o laboratorním vyšetření u onemocnění ledvin, stručně o léčbě kriticky nemocných, o stanovení hladin léku, toxikologické analýze a stručně zase jenom o diagnostice infekčních onemocnění. Začneme screeningem, který nás provází po celý život, dokonce ještě než jsme se narodili, a u všech těhotných se provádí screening vrozených vývojových vad. Vyhledává se více poruch, včetně rozštěpových vad centrálního nervového systému, ale hlavní porucha, která se vyhledává,
je takzvaný Downův syndrom. To je trizomie 21. chromozomu. Ti postižení mají místo dvou, mají tři tyto chromozomy. Zdánlivě se vždycky říká, dobrý Čech přidá, tak si řeknete, no tak tam mají ten jeden navíc, je to dobře, ale ono to není dobře. Tam je vidět v tom kroužku, jsou ty chromozomy třikrát, ti pacienti nejenom, že mají psychické různé defekty různého stupně, ale jsou více náchylní na infekce, na zhoubné nádory a v každém případě umírají dříve, takže je vhodné je včas najít a eventuálně ukončit to těhotenství. Ten screening začíná už v prvním trimestru těhotenství biochemickým vyšetřením a vyšetřením ultrazvukem. Biochemické testy pokračují i v druhém trimestru a pak se to zhodnotí. Když je velké riziko, tak se odebere plodová voda a z buněk plodu, které se tam nacházejí, pak se spočítají v nich chromozomy, kolik jich je tam. Dnes máme možnost i takzvaného neinvazivního testu, kdy se odebírá jenom krev těhotných a nedělá se odběr plodové vody, protože každý zdravotní výkon je samozřejmě rizikový. A vyšetřuje se volná DNA plodu. V krvi totiž máme i volnou deoxyribonukleovou kyselinu. Většina pochází z té matky, ale malá část z plodu a z jejího vyšetření se dá poznat, jestli tam ten Downův syndrom je nebo není. A jednáme s pojišťovnami, aby i toto vyšetření bylo v indikovaných případech plně hrazeno. Když se dítě narodí, tak se podrobí novorozeneckému screeningu, protože odhaduje se, že jeden z 500 novorozenců má nějaké dědičné metabolické onemocnění. Samozřejmě všechny nemůžeme najít, všechny nejsou taky ani časté a ani léčitelné. Takže ty časté a ovlivnitelné choroby se vyhledávají, je jich 20 v současnosti, u všech narozených a pravděpodobnost, že z těch 20 má ten novorozenec jednu z těch chorob, je 1:1150, čili má to význam to vyšetřovat. Dělá se to metodou suché kapky, to děťátko se píchne do patičky, krev se nasákne do chromatografického papíru, nechá se to uschnout a pošle se to do toho centra, kde to potom vyšetří. U dospělých je důležitý screening kolorektálního karcinomu, rakoviny tlustého střeva a konečníku. Je to jedna z nejčastějších rakovin u mužů i u žen a samozřejmě roste pomalu a když čím dříve se zjistí, tak jim je operativní léčba, samozřejmě chirurgická, účinnější. A ten nádor, jak roste, tak nahlodává nějaké cévy a ono to krvácí a můžeme tu krev, která není vidět, je jí tam málo, a můžeme ji prokázat ve stolici. No, prokazuje se tam chemicky. No a ten screening se dělá jednou ročně u všech osob nad 50 let věku a když vyjde pozitivní, tak samozřejmě to nemusí být jenom zhoubný nádor, ale je třeba ho vyloučit, tak se dělá kolonoskopie. Výsledek toho se dostavil, podíváme se, jak jednak se zachycují časnější stádia, je úspěšnější léčba a klesá úmrtnost na to onemocnění. Ta vidíme graf, ta modrá čára ukazuje incidenci, to znamená nově zjištěné případy, ty neklesají nějak, ty rostly, když se zaváděl ten screening a teď už je zavedený, takže už je to tak, se to nemění, ale vidíme tu červenou čáru, jak klesá úmrtnost na toto onemocnění a to je velmi důležité a je to díky tomu screeningu. Tak teď se budeme chvilku věnovat diabetu. Diabetes v České republice má asi 8,5% populace. Je to onemocnění tedy časté, závažné, drahé, co se týče léčby a nebezpečné svými komplikacemi. Ano, ohrožuje nemocného, zkracuje jeho život. A diagnostika se dělá pomocí stanovení hladiny glukózy v krvi. Dělá se to u všech osob ve věku 18, 30, 40 let a pak každé dva roky. Samozřejmě, když má člověk nějaké potíže, tak se to dělá i u mladších.
A nalačno by hladina glukózy v krvi neměla být vyšší než 5,6 mmol na litr, ale od 7, 7 a víc už znamená diabetes mellitus. Když je ta hodnota nenormální, ale ještě ne nad 7, tak co s tím? Dělá se další test, takzvaný glukózový toleranční test. Ten pacient vypije roztok glukózy, je tam 75 gramů toho cukru a 2 hodiny poté se sleduje, jak se s tím cukrem vypořádal a ta hladina by měla být pod 7,8 mmol na litr a když je nad 11, tak je to zase cukrovka, diabetes mellitus. Ale co ty hodnoty takhle mírně zvýšené? Jak nalačno, tak po té zátěži nejsou normální, ještě to není cukrovka, tak tomu se říká prediabetes. Stav, z kterého se velice často ta cukrovka časem může vyvinout, ale je důležité, že ti nemocní, které jsme takhle zjistili tím laboratorním testem, jsou ohroženi nejenom diabetem, ale jsou ohroženi i onemocněními srdce a cév, a to jsou ty závažné choroby, a dokonce mají častější zhoubné nádory, třeba tu rakovinu tlustého střeva a konečníku. Co s nimi? Musí změnit životosprávu, musí jíst ovoce, zeleninu, snížit přívod energie a zhubnout, ano, protože většina těch diabetiků druhého typu, co jsou ti dospělí, má nadváhu nebo obezitu. Ano, obezita je významný rizikový faktor diabetu. Američani dokonce razí termín diabezity, prostě diabetes plus obezity, diabetes kombinovaný s obezitou, což je veliký problém nejenom rozvinutých zemí, ale dokonce i rozvojových zemí. Teď máme diabetika a musíme ho kontrolovat. Tak důležité je, že on má glukometr, píchne se do prstu a během ani ne minuty, má výsledek své glykémie, hladiny glukózy v krvi a může na to nějak reagovat. Pak samozřejmě nás zajímá, jak vypadala kompenzace té cukrovky, co jsme pacienta neviděli, nechodí do ambulance diabetologa nebo praktického lékaře každý den. I to můžeme zjistit. Stanovuje se v krvi takzvaný glikovaný hemoglobin, to znamená hemoglobin s navázaným cukrem. Čím byla horší léčba toho pacienta, tím je tam víc toho cukru navázáno. No a konečně jedna ze závažných komplikací diabetu je onemocnění ledvin, které může vést až k selhání ledvin. A my stanovujeme v moči zvýšený odpad bílkoviny albuminu, takzvanou mikroalbuminury, a to může ukázat, že ten nemocný je ohrožen onemocněním ledvin a je třeba zpřísnit léčbu. Tak nechme diabetes a budeme se věnovat chvíli ateroskleróze. Závažnému postižení cév, které vede až k těm komplikacím, dokonce ke smrti pacienta. Je to tedy onemocnění velkých tepen, které spočívá v ukládání lipidů, tuků, především cholesterolu ve stěně cévy. Pak se tam tvoří vazivo, tlušťuje se tam ten úsek kolem toho uloženého cholesterolu, ukládají se tam vápenaté soli, ten aterosklerotický plát může prasknout, obnaží se smáčivý povrch a začnou se na to lepit krevní destičky, vytvoří se tam krevní sraženina, ucpe během několika hodin ucpe cévu, když je to věnčitá céva, dojde k infarktu myokardu, když je to céva v mozku, dojde k mozkové mrtvici. Tohle to je řez s tou postiženou cévou, vidíme tam ten průsvit, který je zúžený, tady jak ukazuje ta šipka, to je ten aterosklerotický plát, tam jsou, vidíte, to jsou krystalky cholesterolu a tadyhle ta vazivová čepička, která překrývá ten plát, je stenčená a tam to může prasknout a pak tam nasedá ta krevní sraženina. Počáteční stádium, to je z pitevny obrázky, počáteční stádium, vidíte ty žluté fličky, to je ten cholesterol uložený v hrudní aortě, ty tečky, to jsou odstupy žeberních tepen a tohle to je břišní aorta, těžce postižená aterosklerózou. I s tímhle ten pacient žil, ale jak vidíme, už teď bohužel nežije.
Jaké jsou rizikové faktory aterosklerózy, co podporuje rozvoj té choroby? Tak můžeme je dělit na neovlivnitelné a s těmi nic neuděláme. To tam patří věk, patří tam mužské pohlaví, patří tam rodinný výskyt. A pak jsou faktory, které ovlivnit můžeme, a to je vysoký krevní tlak, hypertenze, pak tam patří kouření, a pak celá řada chorobních stavů, které právě můžeme odhalit laboratorním vyšetřením. A to má veliký význam. Tak především to je hladina cholesterolu. Měla by být menší než 5 mmol na litr u vysoce rizikových osob, kde v rodině je výskyt komplikací aterosklerózy nebo už prodělali infarkt, tak chceme, aby ta hladina byla ještě nižší. Určitě víte, že cholesterol se pohybuje v různých částicích, kterým říkáme lipoproteiny, a ty mají několik typů. Tak ten typ LDL, lipoproteiny o nízké hustotě, low density lipoproteins, tak tam je cholesterol transportován z jater do buněk, a čím je ta hladina toho LDL cholesterolu vyšší, tím je to tedy nepříznivější pro toho pacienta. Pak máme HDL cholesterol v částicích, které se nazývají lipoproteiny o vysoké hustotě, high density. A ty přenášejí obráceným směrem cholesterol, nadbytečný cholesterol ze tkání do jater a je vylučován žlučí z těla pryč. Je to tedy ochranný faktor, tím máme větší HDL, tím je to pro nás lepší. Diabetes mellitus, jsme řekli, laboratoř odhalí diabetes, to je také významný rizikový faktor aterosklerózy, aminokyselina homocystein, když ta už je méně významná, a konečně chronické zánětlivé stavy, třeba revmatoidní artritída, laboratoř může ukázat aktivitu toho onemocnění, tak ty jsou také častěji doprovázeny aterosklerózou. Dokonce se počítá risk score, to je zkratkové slovo, a v podstatě co to říká? Říká to, jaké riziko má ten pacient, že v následujících 10 letech prodělá fatální kardiovaskulární příhodu. To znamená, že na tu srdečně cévní chorobu umře během následujících 10 let. Nejzávažnější rizikové faktory, s kterými se tam počítá, odhalí asi 90% toho rizika. A podle toho přistupujeme k pacientovi, léčíme ho razantněji, když to riziko je velké. A vypadá to takhle, to jsou nomogramy, které platí pro naši republiku. A vidíme tam, jsou jiné ty sloupce pro muže, pro ženy, jsou tam kuřáci, nekuřáci, pak je tam krevní tlak, hladina cholesterolu, a pak tam jsou věkové dekády a můžeme si tam najít, jaké máme riziko. Já jsem si tam našel svoje, jsem nekuřák, cholesterol mám dobrý, krevní tlak, všecko dobrý, ale věk a muž, že jo, věk a muž, takže nízké riziko ani střední už nikdy mít nemůžu, musím se chovat co nejslušněji, a i tak mám pravděpodobnost, že do 10 let, 7% pravděpodobnost, že do 10 let už tu nebudu. Tak, to je smutné. Tak, laboratoř v diagnostice infarktu. Jedna z komplikací aterosklerózy je infarkt myokardu, když ta ateroskleróza závažně postihne nějakou věnčitou tepnu nebo její větší větev. Vzniká tedy jako následek uzávěru věnčitých tepen. Nejprve vede k takzvané ischémii, což je nedostatek kyslíku v té oblasti srdce, kam ta tepna rozváděla krev. A když ta ischemie trvá dlouho, tak ty buňky tam odumřou, říká se tomu nekróza. A to už je špatné, čili ischemie je tam vždycky, ale včasná diagnostika a následná léčba musí zabránit té nekróze. Ano, musí se obnovit průtok krve tou postiženou oblastí. A ta včasná diagnostika, aby se mohla začít s léčbou, je nezbytná. A z čeho vychází? Tak samozřejmě tam typická bolest na hrudi, ale nemusí být vždy.
Jsou tam změny na EKG, ale taky nejsou někdy typické. Zobrazovací metody ultrazvukem se dá vyšetřit, jak se dobře stahuje ten srdeční sval, ale zásadní mnohdy, když jsou atypické tyhle ty nálezy, pak má laboratorní nález v krvi. Ano, tady vidíme, jak ta céva je zúžená tím aterosklerotickým plátem, ten třetí obrázek, ta céva už pak tam ten plát praskl a vytváří se tam trombus a krev už tam neteče, tady je to ložisko, tady je ten trombus, tady je ložisko infarktu a důležité je, že z toho poškozeného srdečního svalu se do krve uvolňují bílkoviny, některé jsou specifické právě pro srdeční sval, a dají se tedy prokázat v krvi. A nejspecifičtější, ty, které se už dnes užívají, je stanovení takzvaných kardiálních troponinů, buď T anebo I. To jsou bílkoviny, které jsou z toho poškozeného srdce. Uvolní, vidíte tu červenou čáru, vyplaví se, stoupají a podle toho můžeme poznat, jestli to srdce je závažně poškozené nebo není, a podle toho se diagnostikuje to onemocnění a následuje tedy léčba, která vede ke zprůchodnění té ucpané věnčité tepny. Onemocnění ledvin je taky velmi časté a laboratoř se velmi významně uplatňuje při jeho odhalení. Jenom kdybychom vyšetřovali moč, těmi proužky diagnostickými, jak lidé říkají, papírky. Onemocnění ledvin může v konečné fázi vést až k jejich selhání, je relativně časté a často taky nebolí. Ten pacient o něm neví. A není vzácné, že se o něm doví, a když už ty ledviny fungují tak málo, že nezbytná léčba hemodializační, to znamená léčba pomocí umělé ledviny. Laboratorní vyšetření je tedy důležité pro včasné rozpoznání hrozícího onemocnění ledvin, třeba u toho diabetika, anebo u pacienta s vysokým krevním tlakem. A laboratorní vyšetření ukáže, jak těžce je funkce ledvin postižená, a základní funkce ledvin je glomerulární filtrace. Tohle to je schéma základní anatomické i funkční složky ledvin, která se jmenuje nefron, a ta obsahuje jednak glomerulus, klubičko kapilár, kde se krev filtruje a vzniká tam primární moč, a její složení se pak upravuje v tom tubulárním systému a až na tu moč definitivní. A my v laboratoři můžeme posoudit jak funkci glomerulů, tak funkci tubulů. A nejdůležitější je právě posouzení glomerulů, a my stanovujeme hladinu kreatininu v krvi, to je látka, která nám vzniká ve svalech jako odpadní látka, ale vylučuje se ledvinami, a když ty ledviny selhávají, tak ten kreatinin v krvi stoupá a pomocí jeho hladiny odhadujeme míru glomerulární filtrace. Pak můžeme zjistit, jaká je propustnost těch klubíček, těch glomerulů pro bílkovinu, a to je právě ta mikroalbuminurie třeba u těch diabetiků, jak už jsem zmínil. Hlavní příčinou onemocnění ledvin je jejich zánět, potom diabetes mellitus a hypertenze, vysoký krevní tlak. Takže u těchto pacientů musíme těm ledvinám věnovat zvýšenou péči a zjišťovat, jestli nehrozí jejich poškození. Pár slov k laboratornímu vyšetření v mikrobiologii. Nejsem mikrobiolog, ale alespoň stručně. Tak klasická kultivace mikrobů, která trvá několik dní, se pořád provádí. Můžeme poznat i, na jaké antibiotikum je příslušný mikrob citlivý a tak dále. Ale rozvíjejí se další metody, které diagnostiku hlavně zrychlují a zvyšují specifičnost. Takže prodělanou infekci ukážou specifické protilátky. Už jste to slyšeli v předchozí přednášce. Nejprve se vytvářejí protilátky třídy M, imunoglobulín M, ty pak mizí a vytvářejí se protilátky třídy G, IgG, a ty dlouhodobě přetrvávají. Dá se tedy rozlišit čerstvá infekce, tam jsou ty protilátky IgM, od infekce proběhlé třeba před lety, tam tyhle nejsou a jsou tam protilátky IgG.
průkaz bakterie nebo viru můžeme provést i stanovením jejich typické bílkoviny, antigenu. Dnes se pořád mluví o onemocnění COVID-19, tak jsou testy antigenní, které prokážou typický antigen toho viru. Ano, a jsou to ty rychlotesty. No a ještě lepší a ještě specifičtější je stanovit nukleovou kyselinu DNA, eventuálně RNA, bakterií nebo virů, určitý úsek, který je typický pro toho kterého mikroba, a to velice rychle a specificky a hlavně časně, brzy prokáže infekci. A to jsou ty PCR testy, jak se říká, které se dělají u covidu. Ukážeme si na dvou grafech, tak tohle to je průběh, jak vznikají protilátky u zarděnek, tak dneska se na zarděnky očkuje, ale ještě když se neočkovalo, tak když se prodělaly zarděnky na počátku těhotenství, v době, kdy ten zárodek embryo ještě vytváří různé orgány, tak mohly těžce poškodit to embryo. A proto, když ta těhotná měla nějaké horečnaté onemocnění, objevil se nějaký exantém, tak bylo třeba zjistit, jestli jsou zarděnky nebo nejsou, a jestli jsou tedy teď probíhající, anebo jestli je prodělala kdysi. A když se našly protilátky IgM, tak to bylo čerstvé onemocnění, a když byly jenom IgG, tak je prodělala kdysi a ten zárodek nebyl ohrožen. Tady máme průběh u onemocnění COVID-19, tak vidíme ty protilátky IgM, ty jsou zeleně, ano, ty jsou nejdřív, červeně máme IgG a ty teda dlouhodobě přetrvávají, no a to, co modré, to je mnohem dřív než ty protilátky, to je antigen a RNA toho viru. A to je to, co je třeba detekovat, protože onemocnění pomocí protilátek se nedá zjistit včas. Tak, už se pomalu chýlíme ke konci. V mikrobiologii se teď zavádí speciální vyšetření, jmenuje se MALDI-TOF, to je zkratka z takového složitého anglického názvu, ale v podstatě se jedná o tohle. Dřív se bakterie musely dlouhodobě kultivovat. Trvalo to několik dní, u bakterie, které způsobují tuberkulózu, to trvalo řadu týdnů, ano. A pak se tedy identifikoval ten příslušný kmen a zjistilo se, o jakou bakterii se jedná. Dnes se lizát té bakterie vyšetřuje pomocí tohohle přístroje a pomocí, jaké se tam najdou vlastně sloučeniny, typické pro ten, který kmen toho mikroba, se dá velice zjistit řádově v hodinách, o jakého mikroba se jedná, čili je to extrémní urychlení diagnostiky v mikrobiologii. A poslední, co chci ukázat, je význam laboratoří při stanovení hladin léků, protože hladiny léků, zvlášť těch velmi účinných a těch, které mohou vyvolat nežádoucí účinky, se kontrolují. Kdyby ty hladiny byly nízké, tak lék nebude účinný. Když budou vysoké, tak mohou poškodit pacienta, čili měly by být tak akorát. A tady máme příklad, kde pacient v těžkém stavu je léčený antibiotikem, které se jmenuje gentamicín, velice účinné antibiotikum, dává se v krátké infuzi do žíly. A stanovovali jsme hladiny a jak vypadá ta hladina, tak ta dolní koncentrace, ukazuje šipka, je velice nízká a je tedy bezpečná, neohrožuje pacienta nežádoucími účinky, a ta horní má být takhle vysoká a ta zase ukazuje, že je to účinné a že to zahubí ty mikroby. No a ta čárkovaná čára nahoře ukazuje funkci ledvin. A vidíme, že ta funkce ledvin se začala horšit. Ano, začaly ty ledviny selhávat a protože tohle antibiotikum se vylučuje ledvinami, tak vidíme, jak ta jeho koncentrace začne prudce stoupat. Ta vysoká hladina by nám nevadila, tak to na toho mikroba bude působit lépe. Ale vadí ta dolní,
Tady je vidět ten pokles funkce ledvin a tahle ta dolní hranice, ta dolní koncentrace před podáním, když takhle začne stoupat, tak ohrožuje nemocného dalším poškozením ledvin a těžkým poškozením sluchového a statického aparátu ve vnitřním uchu. Takže je třeba něco dělat. Navrhli jsme delší časové intervaly mezi podáním toho léku a vidíme, že zase ty hladiny jsou tak, jak měly být, ty před podáním nízké, po podání patřičně vysoké. A bez stanovení hladiny toho léku by se to dělalo jenom zkusmo a máme zkušenosti, než se tohle vyšetření zavedlo, že se všichni spíš báli těch nežádoucích účinků a většina nemocných byla poddávkovaných, což zase vedlo k tomu, že ten lék nebyl účinný. Tak a co říci tedy závěrem? Laboratorní vyšetření je nezbytné. Bez nich si dnešní medicínu nedovedeme představit. Hraje klíčovou úlohu například v diagnostice nejčastějších a závažných chorob. Uvedli jsme diabetes mellitus, infarkt myokardu, dědičná onemocnění. Při sledování kriticky nemocných, ten pacient, který leží někde na jipce, tak tam se sledují hladiny minerálů, rovnováha mezi kyselinnými zásadami, krevní plyny a podle nich se ten nemocný léčí. Pak laboratorní vyšetření je zásadní v diagnostice infekčních onemocnění, při sledování hladin léků, ve screeningových programech, pak u otrávených osob a tak dále. To je celá řada situací. Laboratoře, ještě bych zmínil poslední věc, jsou takovým průkopníkem v automatizaci a ve využití výpočetní techniky v medicíně. V laboratořích to bylo první, kde se počítače objevily. Dnes je samozřejmě máme úplně všude. Takže já vám děkuju za pozornost. Tohle to je pohled na Plzeň, na katedrálu svatého Bartoloměje v zimě před 3 lety z místa, kde se dnes staví nová lékařská fakulta, takže takhle už to nikdy neuvidíte, kromě toho, že je málo sněhu většinou. A věřím, že v té nové lékařské fakultě se s některými z vás za několik let uvidíme. Takže ještě jednou vám děkuji.